Tak pojď dál, vidně malá. Pojď ke mně, pojď. Ale ty máš speciální vidně, víš? Tuši, pojď dál, jste pomponky, jo? Jak jsi říkala? Tady máme ještě pro vás, jsme rádi, že jste přišli, vy jste přijeli zdaleka, odkud jste přijeli? Tak, paráda. Tak a pojďte se na vás. Máme pohledy, byl to včas a stálo se dole. Dáme i babice. Na shledanou, děkujeme. Kdo vás okopával, i starý dýně můžou přijít. Jo, taky. No, taky, starý dýně taky, i skníli. Teďka mu smutné. Teďka, viděl mě prsko. No. Kde je Jana? Tady dole. Já jsem půjčovala Janě. Můj. Ne. Můj klobouk. Já měla dva. A já bych měla mít tři. Mám tam na stěnu měla. Vidíte, ten je prsko. Mojdeš.